Nazdar zombíci, zdraví vás Dave a vítejte u dalšího dílu ze hry World War Z. A dnes máme v plánu, co máme dnes v plánu, to mě taky zajímalo, dnes máme v plánu dojet New York, Hell and High Water. Takže se vypadá, že se podíváme do ulic New Yorku a tam to bude asi pěkně drsný. Tak, určitě, když hrajete sami, tak upřednostňujte určitě Gunslinga nebo Hellraisera. Protože jsou takový jakoby, i ten Exterminátor je docela dobrý, jo, ale třeba Fixer, Slasher, Medic, jo, já teda radši granáty. Klas máme, charakter, za tu jsme ještě nehráli, tak si ji tam šoupnem a uvidíme. Co nás čeká v rušných ulicích New Yorku? Tím bude končit epizoda 1 New York a dále se vydáme do Jeruzaléma, pak nás čeká Moskva a na závěr nás čeká Tokio. A pak si ukážeme nějaký asi mulťákový hry, třeba dvě, tři, aby jsme se podívali, jak to vypadá. Občas je zahraju, je to dobrý, ale jak říkám, s partou lidí je to výhra tahle hra. Protože to je samotného jako takhle na tom natočení dobrý, ale postrádá to takový no, ten feeling, ta sranda, to všechno prostě, když pak hrajete sami, tady u toho pak odpadá, no. Takže jako pokud máte bandu kamarádů, kteří jsou stejně střelení a chtějí si postřílet pár stovek tisíc zombí, tak neváhejte. Tak, co máme tady dávat? Reach, máme se dostat do evakuacího centra. Docela to tam praží, chlapci. F-18 Hornet a jo, ne, tak. Tak, Stevie nás dovez směr. Směr ulice, nějakou zastávku. Tak, co máme tady, takže asi přes Turety. A granáte berem. To nic zajímavého není, takže můžeme pokračovat. Slunce svítí. Ty to tam docela pražej. No, jdeme dolů a uvidíme, co nás čeká. Co nás čeká, asi jasný. Kupa nasraných zombíků, který zdrhají. Zatím si nás nevšímají. A tak jim tamhle dozad jedna. Tady jsme, bukvice. Radši je nebudu provokovat, tohle. Jak tam chtěl skočit, ne? Ty svině. Vole, nemotejte se mě tam furt. Tohle myslím, že bude docela prdel, až budete furt kropit vlastní kámoše, protože... Dobře, ježiši. To je soustřel, dobře se tam rozštípal. Ty vole, student agenci, ty vole, autobus, nekecej, ty vole. Klasický parkování na Florenci. Ježišmarja. Co? Odkaď? Ty vole. Dobře se tady chlapci sypou. Ty vole, to se s tím nesere. Kam střílíte, bukvice? To někdo běží. Zůstaňte spolu. Neboj se, baby. Já myslím, že můžeme jít. Tady s nima můžeme udělat... Ty sráči. Oh, fuck. Dělá to boom? Šakalaka boom, ty vole. Co nás tady čeká? Co je tady? Je dobrý to proskoumávat kvůli těm lepším zbraním, když seženete ten breach, tu bombu na ty dveře. Tak je to o dost lepší, co? Co? Co se tady děje? Nevím. Rozhodně... Co to kurva bylo? A kde je? No, okej. Co je tady? SMG primary nechcem. Třeba tam jsou nějaký peckoj... Nemáme, bohužel nemáme nic, takže... Musíme pokračovat dále.
Oh, jedna do prsou, jedna do nohy, jedna do hrudi a nakonec hlava. Ani se nezvedej, kámo. Ale počka, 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 počka. Tady bychom mohli najít. Se zvedneš? Nezvedneš. Ty vole, dobrý činky na posilování. Ty svíňák. Čule, vás se tady teďka nějak moc vyrojilo, vy parchanti. Tohle jsem chtěl ustřelit hnátu a ani hovno. Jedna do hlavy nestačí. Cože? On to ještě rozdýchal, chlapec, jo. Do... To je nějaký postižený, ty vole. On nic nevydržel. Ty vole, nemáme žádný náboje, ty vole. Uhu. No, kdyby tady byla horda, tak jsme v prdeli. Tohle vydrží trošku víc, no. Já chci nějakou munici, vole. Jo, tam máme jít, ale... Odkud jdou? To mě nesere teďka, jdeme radši do hajzlu. Tak na to se podíváme, kdo tady jde. Nikdo, já myslím, že to je něco většího, ale tady to je taková malá skupinka. Ale hlavně to... Že by munice? Yes. Good, co je tady? Sporting karabin berem. Granáty nepotřebujeme. Sračky. A celkově to je jako zábavná hra určitě. Nemá to žádný tak. Já už jsem skeptický, ty vole, k těm ležícím kokotům. Ani jednu jsem netrefil. Je silná ta karabina, jo, ale... Zas tohle prase. Aha, mu tam upadla ta noha, ty vole, nice. Dobře, tak se tady neposerte z toho plynu. Jdeme dál. Proč mám takový pocit, že tady se bude něco dít, ty vole? O, myslím si, že jo. Automatický turret, tady si vezmeme assault shotgun. Jo, takže tady dáme auto turret. Teď by to chtělo sehnat nějaký, ty vole. To ne. Prepare for battle, okej. O, já baby, ale já potřebuji sehnat ještě nějaký aspoň auty, svině. To jsem vůbec neviděl. To je vždycky problém tady těch bastardů. No, budeme si muset vystačit s tím, co máme, protože tady nevidím další tu. My jsme si třeba... Není tady něco nahoře? Je. Další, to je stacionář, takže ten bude sedět. Takhle to nefunguje, jakoby všude, jo.
Každopádně nebudem na nic čekat a jdem se podívat, co se na nás chystá. A už se to chystá. No, ty vole. Kde je to hovado? Ah, ty vole, Johnny Rambo, ty vole, úplně to vidím tu scénu v ty kurva, nevím, kde to bylo, v Kambodži. No, teď si nejsem jistý. Nějaký, v Barmě to bylo, ty vole, to průserový. A už musíme ručo fučo, takže si necháme granáty, ale oni tyhle nedoběhnou, tady to je ještě slaboučký. Já vám pak ukážu, nějaký video dám, totální masakr, jak se to řekne, obtížnost, a ukážu vám, kolik jich naběhne vůbec celkově. Tak co, jo, ona ještě jde jedna vlna, do ryti. To je, když střílíte ptáci, ty vole, na lovu. Granáte! Oh. Tak ještě tam hodíme jeden, když tady máme. Cože, ten granát nevybouch? Byl falše granáte? Kam utíkáte? Ty krávo, ty kráso. Na špeku. Dobře se prolít. Ty vole, kde se tady vzali chlapci? Tohle, jestli se sem dostane, tak jsme těžce v prdeli, jako. No ty vole, to říkám, a teď to bude... Do ryti! Granáte? No, už tady nikdo není, jo? To je SMGčko, co ty tady potravuješ, a ty, a ty, a ty. Dobře mě nakouřil. Oni tady jsou zase další, ty vole, na to mě poser. Jako můžu vám říct, že na tu těžší obtížnost to bude už těžký masakr. Musíme zdrhat, ty vole, už. Tomu říkám, když tebe někdo vytluče, ty vole, přiznání. jinak tady jako... Ty vole, lékárnička nikde, dobrý, serem na lékárničku. Tady taky si nepotevřem. Tak to je, si děláš prdel. Vole, potřebuji nějakou lékárničku. Jsme těžce v prdeli, jako. No jasný, že půjdou za náma, že jo, to bylo úplně jasný, ty vole. No damn, ty vole, smrdí to tady jako... Hnus velebnosti. Kde pak ty ptáčku hnízdo máš tady, ty vole, kde to kurva jsme?
Okay. Sporting karabina je to samá, co máme, to je na hovno. Tohle dělej, dej mě metky, tohle. Zrovna si jeden lufnu. A jeden si vezmeme na cestu, aby jsme to pak při... Já jsem uzdravil jeho, ty vole. Do prdele. Na. Ne, vole, sama se vyleč, ty pindo, vole. To je jak postižená. Na. Jaj. Dobře mu prošla aplaxi chtík. Ty vole, přesně do řitě, ty vole, to kdo má novou dírku na sraní. Ty vole, kde to jsme? Jsme stále v New Yorku, ne, ty vole. Normálně jste nasedli, ty vole, na hyperdimenziální, ty vole, loď. Tady jsou roztomilí, to nepřelezete, borci. Ty vole, dobře, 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 už jsem v klidu, ty vole, na. Ty vole, kde jste tady vzali? A vy slezte, vole, jsem řekl, vole. Tohle zvířata v zoo, kurva, nedělej. Ježišmarja, vole. V těchto těsných prostorách to má takový lepší říz, no. Oh. Dolů jsem řekl z ty klece, vole. Fuck. Tohle ten čuroš. Jde si pro mě, ty vole? Kurva. Dělej, sundej ho, vole. Tak jo, chcete, vole. Máte rost? To bych řekl, vole. Daylight, denní světlo, good! To byla docela vystřiklá, ty vole. Kurva, fix, pardon. Serem, vezmem si SMGčko, ať to trošku lítá. Kdy jsi to otevřela, baby? Oh, fuck. Oho. Ty vole, tady jich... Oh. Musím se pokochat, no. Docela to sviští. Ty vole. No, když tady dávají metky, tak se radši aplikujeme a vezmeme si novej, protože nevíme, co nás čeká. Doufám, že nás čeká pořádná rasovina. Bůl, bůl je to hovado. Ty vole, tohle je dobré, tohle je pěkný záběr, jako. To se jim musí nechat. Takhle by to nějak vypadalo. To jako se jim musí nechat autorům, ty tanky, ty vole. Jo. Ty vole, střílí po mně tarec, ty vole. Ty.
Dobrý. Stay down, freak. Jo, evakuační centrum. Ale nějak se dohodnem, baby, mašinek a nechcem. Takže fine alternative escape plan. Ty jo, dobře mu padla noha. Jau, vole. Co to tady je? Jo? Kam ho můžem... Můžem ho dát někam sem? Hamlet, tak si ho dáme sem. Trošku se na to připravíme, protože tady to vypadá docela na prasárnu. Když máme furt to SMGčko, tady je co? Advan... Oh. OK. Nahoře něco je tady? Kdybychom se tady ještě podívali, protože... Hi, jo, takže tady máme dokonce ten. Na... Jo, tady to můžeme dát. Tady je tohle. Tak dáme jeden sem. A máme elektrický plot, no a jdem to zapnout a uvidíme, co se tady bude dít tedy. Co je tady? Jo, to se bude hodit. Tak odkaď jdou. Tohle to čekání je vždycky takový... Támhle jdou. Do prdele. Tady se usmažíte. Ty vole, tady je nějak moc. Dobrý. Ta touha to prostě nás sežrat, ty vole, neuvěřitelný. Tady trošku pokropíme, no, ty vole, tady mizej dokonce. Náboje na hovno, radši doplníme. Tak dělejte, vole, někdo, vole, do prdele, to je teammate. Tak odkaď jdou. To vypadá, že jdou ze všech stran, ty vole. Ježiš, teď mě to ulítlo. Ty vole, to vypadá jak ta? Ono se to přestalo, ty vole, navíjet, kurva. Dělej, přitáhni nám tu loď už. Nebo jsme za chvíli pěkně v prdeli. Odkaď jdou zase ze stejné strany. Ty krávo! Nasrát! Schválně se pak podívám trošku podrobněji, co se stane, když je nechám přelíst. Chlapci, tady to sama neustřílím, ty vole, někdo mě tady jebe, vole. Tak to jsme teda pěkní v ryti. Fuck. Potřebuju se vyléčit, nebo jsme pěkně v prdeli. A teď jsme v hajzlu, jako. Protože jestli se sem dostane všechno tamhle to, co teďka tam leze, tak... dobrý den, jmenuji se na Cersei. Vem to. Ty vole, te... Tady je, co to je, co to je? Call Mortal Fire.
thank you. Tak to byla dobrá mortál. Jen to tam vystřílej. Kde je Creeper? Fuck. Au. Pěkně spodní řady to chce vystřílet a spadne to jak domeček z karet. Tyhle, ta loď se nepřitáhne snad nikdy, tyhle, to tady bude ještě o Vánocích. Potřebujeme munici. A pere munici, kurva! Máme ještě ten shotgun, dobrý. Ježiši. Zase se to seklo, ty vole, já se na to můžu být. A už běžej tamhle, chlapci. Dobrý. Já oni jsou i tady, ty vole. Tamhle už zase běžej kobylky. Jste nějaký náročný, nebo náročný? Jak tam visí, ty vole. Zatancuj. Ej, ale má jenom nějaký zóny, jo? Teď už jenom ruce ještě asi. Tam ještě někdo je? Jo, je? Není? Jo, tamhle ten se tam jako zkouší. Aha, ty vole. Vzít ty grada. O, tak teďka jdou všechny tři vlny naraz, ty vole, to bylo úplně jasný, ty vole. Já potřebuji ještě, baby. Munici. Aha, už to tady asi neuhlídáme. Co to kurva bylo? Chápu. Prostě na to serem zdrháme. Hrdinský časy už končej a musí už nastoupit taktika, jak z nosu zdrhat. No. Tak kurva, to byl konec. No, dámy a pánové, New York máme za sebou, tři města ještě před sebou, takže se společně pak podíváme směr Střední východ a doufám, že jste si to aspoň trošku užili a zatím se mějte a čau.